moderní západní město plné masivních skvostů architektury nového věku, obrovské mraveniště, hemžení a spěch 14 milionů obyvatel, nikdy neutuchající provazy aut a nekonečné řady mrakodrapů, kam jen oko dohlédne. Tak tuhle představu nabude každý, kdo poprvé přijede do města, které nese přezdívku Paříž východu, do Šanghaje. Při pohledu na vskutku vyspěle vyhlížející centrum by nikoho nenapadlo, že se nachází v zemi, kde více jak 2/3 obyvatel žijí stále ve velmi skromných podmínkách. Šanghaj byl poměrně rozvinutým městem již dříve, ale jeho největší rozvoj nastal po roce 1990. Vláda sem začala pumpovat velké peníze, které nastartovaly obrovský rozkvět výstavby, průmyslu a obchodu. A svou modernou se náležitě pyšní. O téhle pětipatrové mimoúrovňové křižovatce například tvrdí, že je jediná v celé Číně. Dominantní tepno v regionu se stal šanghajský přístav. Objemy zboží předčil všechny východočínské konkurenty. Šanghaj byl vládou deklarován jako finanční centrum Asie, čímž vláda chtěla Hongkongu a Tajvanu naznačit své priority. Ve městě se začalo masivně stavět, stará zástavba byla plošně bourána a na uvolněném prostoru rostly do nebe nové mrakodrapy futuristických tvarů. Přestože reklamní fotografie lákají turisty na les moderních mrakodrapů, to, co dělá Šanghaj jedinečným, je právě propojení moderny se směsicí původní zástavby a životem tamních obyvatel. Ti poprávu hájí své přesvědčení, že není na světě města, které by mělo tak rozmanitou architekturu jako Šanghaj. Výkladní skříní, šanghajskou Wall Street, se stalo nábřeží podél ústí řeky Huangpu, nazývané Bund. Historické jádro a srdce celého města, kde vyrostly honosné hotely a banky střídající novoklasicismus s novorenesancí, architekturu Paříže 19. století i Chicaga 30. let. Na protějším břehu zase stojí houšť těch nejluxusnějších věží a mrakodrapů nové obchodní čtvrti. A kde jinde by mělo stát muzeum historie města, než právě tady. Ještě na konci 17. století se na většině dnešního území Šanghaje nacházely bažiny. Rozkvět města přineslo propojení řeky Huangpu, na níž Šanghaj leží, s velkým čínským kanálem a také rozvoj světové mořeplavby a problémy na tradiční hedvábné stezce. Koncem 18. století sem Britové přivezli první loď indického opia, což nastartovalo pravý obchodní boom a také zkázu čínské populaci, jež vyústila v opiovou válku proti cizincům, obchodníkům. Po drtivé porážce Číňanů se Šanghaj musela otevřít cizincům naplno a stává se prvým kosmopolitním městem východu a finanční baštou zahraničních obchodních společností. Začínají se stavět celé cizinecké čtvrtě a v centru vyrůstá několik prestižních rezidencí, hotelů a bank. Za druhé světové války byl Šanghaj obsazen Japonci. Ti museli na konci války ustoupit známému Čankajškovi. Jeho návrat k moci odstartoval éru komunistické orientace Číny.
Brzy však byl vyštván svým rivalem Mao Tse-tungem a svou vizi tak mohl naplňovat jen na Tajvanu. Velký vůdce Mao neslavně pokračoval v komunistické obrodě města. Z šanghajských ulic zmizely kurtizány a místo toho se zde demonstrovala rudá síla velkými hesly a prapory. Reforma, ne nepodobná té naší, zasáhla do všech oblastí života lidí. Vše, co zavánělo starými časy, muselo být odstraněno. Zbyla tu jen populační exploze a značná kulturní eroze obyvatelstva, jež částečně ztratilo svou tvář, úctu k tradicím. Proto dnes až příliš hledí do výkladních skříní luxusních obchodů hlavních tříd. Ulice Nanjing Road, zřejmě nejpředspanější ulice celého Šanghaje, je toho zdárným příkladem. Kosmopolitní charakter města se odrazil i v náboženské rozmanitosti. Nadvláda konfuciánských chrámů asi nikoho nepřekvapí. Číňané sem však moc nechodí, neboť se modlí doma u svých malých oltářů. Jakoby je jejich budoucnost zapsaná na malých lístečcích ani nezajímala. Křesťanské kostely jsou pravým opakem. Demonstrování síly věřících křesťanů je čím dál větší. A proč pak? Nejspíš proto, že v komunistické Číně stále nemají na růžích ustláno. Musí čelit velkým perzekucím, protože odmítají vládní politiku regulované porodnosti. Nejposvátnější klid vládne v šanghajských mešitách. Ve městě se nacházejí pouze dvě, ale skoro nikdo si jich nevšímá. Však nám taky trvalo, než jsme je vůbec objevili. První z nich si zdejší muslimská komunita zbudovala na okraji starého města v útrobách původního buddhistického chrámu. Ale nikomu to nevadí a věřícím už vůbec ne. Reprezentativnější svatostánek museli muslimové čekat teprve do nedávné minulosti. A co ten letopočet 1343? Nezapomeň, že počítají kalendář až od narození Mohameda, čili mají o nějakých 6 století méně. Čínský komunismus moc nepřeje ani jim, a tak nová mešita byla zbudována jen díky sbírkám z tradičních arabských zemí. Oltář jim stále chybí a věřící se klaní k holé zdi směrem na západ, neboť vědí, že tam někde stojí Mekka. Sury Koránu tu můžete číst v čínských znacích. Charakteristickou vlastností Šanghaje je prorůstání moderních výškových budov z podhoubí starých městských čtvrtí. Jednou z nich je francouzská koncese. Proč koncese?
Po prohrané opiové válce musela vláda podepisovat s cizineckými státy smlouvy, něco jako smlouva o volném pobytu a obchodu, kterým se říkalo koncese. Se smlouvou jim byly přidělovány i parcely a celé čtvrti. Tak vznikla britská, americká, japonská a ta nejrozsáhlej dochovaná koncese je právě francouzská. Každá komunita si ze své vlasti přinesla něco typického a vtiskla to také do stylu svých domů. Neříkej mi, že obchodníci z ciziny žili v těchto nudličkách. No, bylo to trochu jinak. Mohou za to občanské nepokoje v druhé polovině 19. století. Tehdy se přibližně 20 000 prostých Šanghajanů uchýlilo do bezpečí cizineckých čtvrtí. Přežívali doslova v zahradách a parčících vilek zámožných cizinců. To je přivedlo k nápadu přivydělat si nějakou tu kačku. Vzadu za jejich domy vyrostly největší sídliště té doby. Typické dvou- nebo třípatrové cihlové domy s terasou a malým dvorkem do ulice, slepené do dlouhých řad, sloužily jako nájemní domy pro domorodé obyvatele. A samotní cizinci se poděli kam? S nástupem maoistického komunismu rychle zmizeli jako pára nad hrncem. Girlandy vyvěšeného prádla visí snad všude. Že by byli Číňané tak čistotní? No, nevím, ale musíš uznat, že to vypadá docela romanticky. A ten hektický, uspěchaný život jakoby se kamsi vytratil. Nebo lépe řečeno, těmi úzkými uličkami se sem ještě nestačil prodrat. Pojďme zpátky do centra. Chrám městských bohů je jedním z mála taoistických chrámů v Šanghaji, přestože taoismus je s konfuciánstvím nejrozšířenějším vyznáním Číňanů. A my máme štěstí, že se tu právě něco chystá. No, v podstatě nic zvláštního. Každodenní podvečerní modlitba mnichů, kteří patří do komunity zdejšího kláštera, tak se někde zaší do rohu a nech se unést na vlnkách tónů místské kapely. Význam slova Tao by se dal chápat jako cesta, tak třeba po ní někam dopluješ. Co tihle fousáči? Vitríny se zbožňovanými svědci nejsou v taoistických chrámech výjimkou a tihle budou zřejmě spojeny se Šanghajem. No vida. Mezitím se zešeřilo. A to je ten pravý čas vyrazit do ulic. Horko a smog trochu polevil a ulice se začínají plnit Šanghajany i turisty.
moderní metropole získává další rozměr, neboť architekti se přímo vyřádili z pestrostí a barevností nočního osvětlení mrakodrapů. No to je paráda. Každá stavba se vyrýsovala do nového tvaru a vypadá úplně jinak než ve dne. Zatímco my obdivujeme originalitu moderní architektury, šanghajská omladina si užívá večera po svém. A jak by se ti líbila ještě jedna dnešní procházka podél široké řeky Huangpu po nábřeží Bund? Já mám lepší nápad. Pustíme chlup, povozíme se na luxusním výletním parníku s přepichovou restaurací a ty mi budeš špitat do ouška třeba... No to jsem zvědav. Třeba, co právě vidíme. Většina budov pochází ze zlaté koloniální éry přelomu 19. a 20. století. Například tahle novoklasicistická budova patří nejvyšší bance Šanghaje a Hongkongu a stala se další dominantou města. A ten malý dům vedle? Myslíš hotel Palace? Aha, tak tam se asi podívat nepůjdeme. Asi ne. A podívej, další sídla bank. Zleva hlavní ústředí Čínské národní banky, vedle Japonská banka a Čínská agrobanka. A najdeš tam i několik zahraničních konzulátů. A ty věže na protějším břehu? Tak vpravo to je Yinmao Tower, třetí nejvyšší stavba světa. A tady vpředu Perla Orientu, neboli Perlová věž, sloužící jako televizní vysílač. Už se mi z toho trochu točí hlava. A aby toho nebylo málo, tomuhle mrakodrapu lidé z ulice říkají řecká bohyně. Raději zpět na pevnou zem. Dnes už se těch světel a neonů nezbavíme. Nasedáme do vlaku na projížďku šanghajskou ulicí číslo 1 Nanjing Road. A místo počítání oveček se zkusíme dopočítat těch reklam, co říkáš? Tak to ti přeju dobrou noc. Tak Šanghajané, dobrou noc. Oh, yeah.